černý, že až to je... Až to je prostě na... Dvěma točná. Tak to teď. Šup, tranka. Vyplil hlavně, no oni vyplil celou tu mašinu, hej tyjo. Kámo, to se trošku moc plynali, ne s ním. Plynání muši. No, to už to nahodili. Tak já mám nahozený ani ten div, ne? Jak se to říká? Tu tabuli nemají ani nahozenou. Musíme něco prostě vyzkoušet, no. Jo, on se musí předsunout, to bylo to toho. Yes. Jo. Takže jsem si ale vypil tu mašinu. A já chci rozhodnout, že to pak na udělení tam svítí. Disko, jo už. Odjezd. Odjezd, mají odjezd. Holy moce, otová. Yeah,
Já vám to chcou, no, tak to nevím.